teď bude první gol v historii. Nebo. Ty vole. A oni jsou hrozný ty červení, takže oni kloužou. Vyměníme? Ne. Tak, ty žlutí. Co? Jsou dobrý režisér, pak se na to podívej. Ty vole. Ano, ano. Ano. Teď. Ano, to dáš na Peter Bača prohrává. Už je ta kamera je úžasná, vyzvala. Tobě jde to úplně dobře, hej. Hej, tak ne asi, vole. Já mám horší ten, ty vole, vy máte lepší. Hej, nastavení. Nastavuji 5 sekund, teď. No, tak to bylo teda akce. Ano, Peťa, válí. No, teď, nastavím 2 sekundy za to, že jsi to odložil. Hej, Davide, to není smíchu. Dvě sekundy je strašně dočasno. Ta škozy, ne? Hej, kameraman mě baví. Tady Jirková, ale Jirko, what the fuck, bitch? Minuta a půl uběhla. To je neuvěřitelné. Pak se na to podívej na celý záznam, když tak. Ty vole, ty jsi jak prdele. A ty jo, kurva, aaa. A piky, já jsem nervá. Poslala, Peť. Peť! Hej, pozor, hoši, točí se. Významný den pro Stanley Cup. A já to, kdybychom měli archivovat všechny zápasy. To ne, to nejde. Jo. Tohle můžeme dát na internet. Však vole, já to budu dělat, já si založím YouTube a budu tam dělat. Fintanable. Vole, ty. Vole, na Fintu Double. Fintanable. Ano, Fintanable. Vole, na YouTube to budu dělat. Ty vole. Děláš prdel. Dej mi teď, já potřebuji posílit, já prohrávám. Dvě minuty a půl uběhly. Davide, drž to, ten hokej, jak to nechce. Nebo či je tvoje ruka tam zavazí, nedrž to. Nastřed. Teď, na ten 2 sekundy. Hej, to je dobrý se dívat přesto, to máš jak bedně. Fakt ale. To tak bedně. To víc prožíváš. Bej, už teď. Teď. Nastavuj celkem 12 vteřin. 3 minuty 20 uběhly. Janša, uhní, no? Teď, kazíš mi záběr. No, ještě mi dej teda. Ne. Go. Ne? Ať go. Dej mi, já vám to. No? A to je třeba ne? Teď. Ne. Je, no, momentálně ne. Honem. Teď. No? Teď. 12 sekund nastavení. Už? No, dohrom, ne ještě nejako, to je první čtvrtá minuta. No, kdy pak se stavku? Je to ještě hodně zlo. Tak ještě dáš měšák, já jsem měl jen. Ty jsi docela dobrý. Go! Pítrovanoc. Teď! No. Ještě budu prohrát. Kolik to je? Na Davide. Ty děláš se mě srandu, no. Ty vole, to nebylo. Chytáš mi zrpát. Teď. Půl minuty do konce bez nastavení. Teď. Tomu říkám záběry. Jasně, vydrtím. Aby se velký David nezval, akorát. Teď. Počkej, Peter Bača sází gól jeden za dvě. Teď, kolik to je? No, 8-4. Ty vole, ty dál víc gólu než já s Martinem. Ale taky, třeba u mě je to finální hru.
Já jsem zase... Já jsem dal zase 4, že? Já zase moc udržoval na udržení nuly. Bylo to zbraně. Protože vím, že góly naberu v ostatních zápasech. Pozor, 5 sekund do konce. To si děláš, randu. Bez zastavení. Stop! Zastavení, já jsem zapomněl říct. Tohle na skóre. A teď... Na aktéry. Na aktéry.